já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na další nejlepší premiák. Máme tady další video z miniserie nejlepší premiáky a dneska se pořádně podíváme detailně na akci X. Akce X, osmičkovej britský těžký, těžký tank, který je opravdu strašně, strašně moc dobrý. Kombinací vlastností, který tenhle ten tank má, tak se z ní stává opravdu něco, čemu dokáže na 8. týru konkurovat v podstatě jenom, když se to tak vezmeme v podstatě jenom řekněme chiméra, která, Chimera je sice metko, ale v podstatě je to je hevina potom Shark, samozřejmě protože Shark je pravděpodobně nejvíc OP, osmička vůbec a pak samozřejmě těch Emil, který dostal si to lehký nerfy, ale furt je šíleně šíleně OP No ale akce X je naprostý strašný kladivo. Já vždycky chci dělat uh, tadyhle ty videjka na nejlepší prémiáky, vždycky, když půjdu nějakým způsobem koupit, což teďka u akce X uh, platí. Uh, co to videjko vyjde, tak máte poslední den uh, ho koupit, takže určitě pozorně poslouchejte, ať víte, jestli se vyplatí, uh, na proč je, je to videjko už tady na kanále je, pokud na to nezapomenu, jak vám vyjede v pravokarta. Uh, video nejlepší, premiáky, proč je to. Tak, uh, proč je tenhle ten stroj tak strašně dobrý? Uh, je to kombinací tří vlastností. Máte skvělý dělo, máte 10 stupňů depresa, máte úžasný armor. Uh, to dělo, to dělo je klasický, takový to britský, co mají centurioni, Karner, Vonist, klasický 226 AP, 258 CRP, 190 190 alfa. Uh, máte pěkný DPM, -ko, máte 4700 DPM, -ko, což je, 2700 DPM, -ko, což je hodně pěkný. Uh, 4-3 reload. Máte velmi přesně to dělo, máte skvělý aim time a dobrý gun handling, uh, 10 stupní deprese, což je úplně, úplně parádní. Hečka, který mají 250, což je taky docela fajn. Uh, to dělo je prostě naprosto úžasný. Uh, k tomu máte dobrou stabilizaci, to znamená, že to dělo se vám moc nerozměřuje za pohybu v případě při otáčení uh, věží. A máte pancíř, který je velmi, velmi zajímavý. Na to se tady podíváme pořádně v blitzhangáru. Ten armor je úplně úplně šílený. Začneme nejdřív tak jako nějak korbou. Vršek má 130, ale vidíte, že tam je nominálka nominálka na efektivní armo třeba 240-250 takže většina sedmiček, osmiček AP čekáme nemá absolutně absolutní žádnou šanci do toho vrchního plátu. Goldama samozřejmě už jo ten upper plate je penetrovatelný ale není to tak jednoduchý vana, vana je samozřejmě weak spot. no a pak tady je ta věž je ta, když se tady podíváme na ten tank, do té garáže tak tadyhle, tenhle ten prostor, tenhle ten, je velmi silný nominálně, tady je 203 mm, 254 takže celkově tadyhle, tyhle ty prostory jsou takřka víceméně neprobitelný. Tady ta část nahoře, ta má 112 mm, ale vidíte, že je pod velikánským úhlem, to je tady ta. E, to znamená, že pokud stojíte proti tomu tanku čelně, tak má prostě tady ten vršek přes 300 mm. A to probít už opravdu jako je problém i s devítkama. No a v momentě, kdy Akcix využije 10 stupňů gun deprese, tak za prvý skoro úplně skrývá kopulku a za druhý prostě je ta věž opravdu víceméně neprobitelná. Pokud Akcix potkáte v takovémhle extrémním haldownu, tak zkuste střílet sem tady na tyhle ty plošky, kde je kolem 230, v praxi to je takhle sem, sem a sem. Ta Tady by to mělo procházet, pokud máte aspoň trošku nějakou peně a akci X hraje takhle v halldownu. Naopak, pokud prostě vy jste třeba trošku nad tím tankem, nebo prostě máte vysoký tank, tak tím, že budete střílet na tenhle ten vršek z vyššího úhlu, tak sem to pak už prochází. Ta kopule, ta kopule je probitelná, jde trefit, jde probít, ale dobrý, dobrý hráč akce X bude hrát Vždycky hold down, aby, aby ta kopula takřka vidět nebyla. A dobrý hráč Akce X bude zvedat dělo, takhle, aby, aby skryl tu kopuli. Takže to je určitě taky fajn strategie, jak uh, counterovat ten weak spot uh, Tady na bodcích věže máte Space Armor, který znamená, že v podstatě kdokoliv vám bude střílet sem nebo sem, tak to bude dávat za nula, což je úplně strašně super, protože vám to dovoluje, když se třeba v haldownu a koukají na vás dva tanky tak vám to dovoluje uh, si mířit třeba na oba dva ale zároveň uh, díky tomu Space Armoru nedostáváte damage takhle do boku tý věže, když ji otočíte jako u jiných třeba heaven, takže to je úplně taky strašně moc super no a pak ještě abych je nezapomněl, tak máte uh, úplně perfektní side armor uh, Máte Space Armor, máte hrozně tlustý pásy, na boku máte 90mm takže můžeme vidět, že ten armor čistý tady má prostě 210, 220 s tím Space Armorem je to tady třeba 260, takže tady tahle ta plocha už je neprobitelná. No a jak je tak vidět prostě už jenom na, na tom modelu, tak uh, ten tank má velmi tlustý pásy a ty pásy požírají hodně, hodně požírají ty pásy. Takže tohle je jedna z mála britských heavens, kterou můžete opravdu efektivně sidescrapovat. Je to hodně podobný jako třeba, třeba u Super Conquerora, který, uh, který má taky Space Armory na boku, a funguje to v podstatě velmi podobně. Uh, tak, jenom ukážu. Jo, fungu, jako, je, to, je to stejný princip, takže pokud uh, víte, jak funguje Super Conqueror, jak mu trolí boky, tak akce funguje úplně stejně. No a když prostě jako tak, abyste ten armor využívali naplno, tak... Uh, to je ten hlavní důvod, proč je proč ten tank tak strašně dobrý. Ten Armor a to děl s tím DPMkem. Protože vy se postavíte do haldownu, zapnete Adro a prostě rozstřílíte osmičkou hevinou za půl minuty. A o tom, o tom ten tank je. Co se týče vybavení, tak vozím tady nabiják, vozím tady obranný systém, protože munice občas občas munice občas velitel do kopulky, když už vám jí trefí a občas driver do vany. Uh, optiku akcelerátor samozřejmě s montáž dovedu si představit hrát opět armor na akci X, ale já jsem za HP, če, jak vy to víte takže tak. Uh, připlňování, to proto, protože uh, aim tam je fakt skvělej a boostím rychlost náboje a tím, že připlňování taky snížuje penetration loss navzdálenost, tak s tímhle tím strojem se prostě pak líp střílí na dálku, což je fakt jako cool. Vert stav, klasicky nástroje a systém doručení doplňků. Takovýhle ammo setup, takovýhle zásoby. Asi, asi teoreticky není nic proti ničemu. Vozit double hrádlo, ještě si tím trošku zlepšíte to DPM. -ko. Dostane se vaše DPM -ko přes 2700, což je fakt jako hodně slušný. Uh, mám tady pro vás připravenou jednu hodně povedenou bitvu, která uh, bude krásně demonstrovat uh, sílu tady toho tanku. Uh, bude tam ukázanej, bude tam ukázané hlavně to dělo v té akci. Uh, hlavně to, co dokáže to dělo. Uh, ten armor tady v té bitvě taky, taky bude ukázaný, ale. Uh, i když vám tady asi nebudu ukazovat nějaký úplně sidescraping mechaniky a každou hull pozici prostě na každý mapě Tak uh, stačí se držet prostě toho zásadního nebo toho základního kréda, že Najděte si hull A když nemáte hull-down, tak se snažte sidescrapovat a máte vyřešeno uh, Tohle je skvělá mapa Vinice pro akci X, protože vy si prostě najedete na mid buď sem nebo sem Máte tam prostě hull a Uh, tím, že máte dobrý DPM, tak jste prostě schopni uh, Tady zároveň mít nástřel do těch tanků Vy se já tady prostě rána do Tigra Rána do 32 No a teď jsem si vzal do Holdownu A teďka on v tuhle tu chvíli uh, Ta 32 se mnou Udělá jakože Můžeme se rychle k němu takhle jako dolítnout uh, Ta 32 se mnou Udělá tak jakože Tak jakože nic no Protože on mě vidí takhle On mě vidí takhle. On, co by musel udělat? Nabít goldat a trefit mi kopuly. Což se prostě nestane. Takže uh, tohle je úplně ideální pozice na tenhle ten tank. No a enemy heaven je prostě tam krosujou dál. Tak jsem z... <laughs> Nepohrdl další ranou do toho King Tigera. Tady jsem bohužel mysnul tu 110 a nám tady umřela už E3. A pořád tady budu hrát tady tu pozičku. Uh, Špic pořád píkuje, má zásobníkový dělo, uh, takže já se nikam jako nehrnu, držím pozici, čekám, co budou enemy dělat. Vidím, že nepřátelský King Tiger tak se rozhodl přepušovat to město. Pušuje toho našeho jedničkového tigra. Tak já jsem tady uh, docela bouzi teda trapíknul. Ten špěs mě naštěstí bouncnul do boku. Ale ono ty bounce do boku fakt nejsou u akce uh, od sedmiček, sedmičkových medic lightů, zas tak jako něco strašně vzácného. No, jich uh, 110 to hraje velmi zodpovědně zezadu a... Jako, on mě v podstatě teďka jako absolutně netrápí. Já tu mám ten kámen, za který se schovám, uh, špis tady na mě najel, zase do, tady do mě zkouší nějaký rány, bouncuje. No já jsem si teďka nabil ty hečka a... Uh, ten špis to teďka nebude mít dobrý. A já jsem teďka udělal jedno rozhodnutí. Uh, já jsem se podíval na minimapu a na náš tým, a my teďka víme, kde mají všechny nepřátelské tanky. Uh, no, skoro. Black Prince je tady, 110 s AT jsou tady, špic je tady a Pantera je někde pravděpodobně v ruinách. A já v tuhle tu chvíli, já jsem uh, z té bitvy chtěl vytřískat co nejvíc damage a věděl jsem, že mají prostě tadyhle, tady je ta 110 AT -čko a Black Prince, že tadyhle prostě předenou je 4000 HP přímo volající akce X, pojď se mě sfarmit se svým šíleným BPMkem. A já jsem tady udělal ten, tenhle ten move, že jsem se rozjel dopředu, a i přesto, že jsem tady ztratil třetinu HPček, tak já jsem se dostal do tady té velmi agresivní pozice, uh, kde budu moct teďka na hold down hrát tu 110, i to AT, a vlastně i to Black Prince. Tady jsem teda dostal od toho, od té 110 ještě bohužel ráno, ale bohužel prostě desítku. Teďka přichází Permatrek a s adrenalinem 3,6 load. A teďka, když se nám pozor, aby mě netřílel ten Black Prince do vany, tak to bude úplně super. Zabili jsme su 110. Tady je vidět prostě ten gun handling, já jsem byl schopný trefit víceméně bez nějak šíleného doměřování tadyhle ty mři, nebo prostor mezi těma mříčema, co se mi nepovedlo snad skoro nikdy. Takže... To dělá opravdu jako strašně dobrý. Hraju tady přes depresy. Plus, kdyby se na mě to AT podívalo, tak tady dle ty zítky uh, mi skrývají vanu, takže velká šance, že že mě bouncne. No už v tu chvíli mám 3400 damage a nekončíme. Ještě tady Black Prince, to ATčko, s kterým se tady budu, jestli pamatuju správně, teďka maličko trápit. Protože jo, teďka, teďka tady, jo, APčkem na kopulku, za jízdy, nádhera. E, pak se s tím AP, ATčkem budu myslet maličko trápit, že ho tam nebudu schopný probít párkrát, ale to se tak jako občas stává, hold ty ATčka prostě, mají armor. E, každopádně, at 15 at 15 to bohužel nebude mít dobrý a dohrála. Tady jsem ještě, nevím proč jsem ji střel do mantletu, to byla úplně hrozně špatná rána, ale 4300 damage, 1500 nabouncováno, akce X, akce X jede, no a Pantera, Pantera je full HP. No a já jsem teďka tak nějak jako tiše doufal, že ta Pantera pojede přes to město a pojedeme naproti, což, což se, což, se, což, se, tak nějak stane. A viděl jsem tady potenciál jako pěkný hry. V tuhleto chvíli já jsem u té Pantery na zásobník, protože on má že jo 3x225, a takže já si musím pohlídat, aby když na něj pušnu, aby neměl všechny rány v zásobníku. Takže si musím vždycky pohlídat, aby vystřelil. Teďka jsem slyšel, že vystřelil jednou, teďka po druhý. Hlavně tady střílí prostě toho našo léva, vystřelil po třetí a teďka nabí. No a já na něj najítávám, nabím adro. A uh, v momentě, když on se na mě teďka otočí, tak uh, mě stejně nebude moc reálně probít, což se taky stává já si tady uh, tu panteru doklepávám, uh, nebo takhle, dávám jí ještě ránu, lev, do, lev doklepává, ukončuju by tu 5099 damage na damage counteru, 1755 nabalancováno a myslím si, že je naprosto perfektní ukázka toho, co je tenhle ten tank za šílenýho, šílenýho bísta. Uh, takže, takže tak. Bylo to Mko, nebylo to MK, nebylo to MK. VG nám nedalo MK za tak, takovouhle hru. To je proto, že akce X, jak je teďka v shopu, tak jí hodně lidí hraje a nároky na MK jsou vodost větší než obvykle. Takže proto, ale byl tam High Caliber, byl tam, byla tam ocelovka, zárobek, vidíte, že jako měl jsem zaplý booster sice, ale zárobek je opravdu krásný, ten tak vydělává. co se týče efektivity střelby, tak to nebylo úplně 10 z 10, ale Stává se. A teďka, jak jsem, jak jsem na konci tam freakemoval na ten tank, tak mi došlo, že jsem vlastně ještě zapomněl úplně zmínit jednu věc, a to je, že tenhle stroj má dvě legendární kamufláže. Ta první, nevím kolik, stojí, protože už ji mám hrozně dlouho. A plus teďka v tom na tom bundlu je k tomu tanku. Ale Morfo, Morfo stojí 3200 goldů. A je to cool, v obě ty legendárky jsou fakt pěkné. Uh, já mám jak morfa, tak uh, toho rozhodnýho A můžete mi dolů do komentářů napsat, která se vám líbí víc, mě se upřímně líbí víc to morfo, protože prostě, líbí se mi tam ta z té tyrky, modrá, prostě je to pěkný kam. Uh. To by bylo asi všechno z tohoto videjka o akci X, uh, docela jste mi psali, jestli bude videjko nejlepší premiáky Action X, bude, tady ho máte, takže doufám, že si z tohoto videjka vezmete nějaký, uh, nějaký rady, který jsem vám tady dal a doufám, že vaše výkony z akci X budou teďka nahoru. Pokud se vám videjko líbilo, budu moc rád, když hodíte palec nahoru, napište mi do komentářů, co si myslíte o akci X, jestli jste koupili, nekoupili, případně celkově, co si o tom tanku myslíte. A nezapomeňte čeknout uh, popis videa pro všechny socials, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, joinout náš komunitní Discord. Čekněte uh, mm, god like, Touch gear. Moc krát děk děkuji všem členům za podporu. děkuji, no, děkuji. Moc. Já děkuji každý video, děkuji. Vždycky poslední minutu videa, jenom děkuji, tak tady to nebude samozřejmě jiný. Uh, děkuji ještě jednou, že jste koukali. Vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu a mějte se. Zatím ahoj.